určitě ne. No a na té straně jim tady dávám slušný šance dostat se do třeba i nějakého slušného vedení, třeba. To by tady ale nesměl být Mikey, který tady získává jeden z killů, vidí okamžitě vrací zpátky a teďka si potřebuje pomoc Shinkin, který tam je dosti nepříjemně v tom průlezu okna, ale on stejně ten kill získá na PR-ovi. No a tohle to je čistka na Ačkovém sajtu s jedním jediným cílem, defusnout bombu, a na ten cíl se postupně blíží. No a Rudko, na tom aktuálně přece jenom něco mění a to je další pokus o klač z jeho strany. A málem to vyšlo, ale tohle to bylo famózní představení hlavního aktéra v podobě Rudka. Určitá naděje by tady pro DTG ještě mohla být, obzvlášť pokud by stav třeba umřel s tím granátem v ruce, no ten kill tam padne. PR a Mikey tady ještě získávají důležité fragy pro Dark Tigers a dokonce získávají početní výhodu. No a ta zbraň, respektive ty zbraně, které jsou aktuálně v rukou PR a Henkyho, ty budou hrát určitě. No, chtěl jsem říct nějakou roli, ale to by nesměly být popraveně Semkem, který si tam tak trošku nonšalantně píknul z toho CTčka a získal dva kily. Hlavně nedovolil pletnout tu bombu. No a tady ta poprava Mikeyho na tady tom otevřeném prostranství je spíš pouhou formalitou. Zatím čekáme na jeho úvodní ránu, která by našla cíl. Mezitím čekali už DTG, mají pro sebe ten opening, ale tohle je to, o čem mluvím. Shinky a jeho Vipo musí být na té mapě cítit a v tuhle chvíli také cítit je. No, se svým ostřížím zrakem tady jednoznačně potvrzuje, že je právoplatným majitelem té nejdůležitější zbraně ve hře. No a Mikey, ten se nám tady stále prezentuje kvalitním výkonem, který rozhodně nedegraduje, ba naopak, má vzestupnou tendenci. No ale cringe-dová pozice byla nestřikovaná a tohle je hotová katastrofa pro teroristy. Naopak Inside Game si mnou ruce, protože tohle byly free killy. No, tady už jsem chtěl říct, že možná i viděl hlavně, ale samozřejmě slyšel, co se tam událo. Henkyho shoulderpíkování nehrálo velkou roli. Bíde stále žije. No a pozor na to, co se tady stalo. To bylo neuvěřitelná situace, rád bych viděl replay. Každopádně Mikey to určitě nepotřebuje. Získává další kill, tentokrát s Ripem. Staff je osamocený, 1v3, ten rychlý kill nezískal, což znamená, že jeho šance na úspěch v tom retakeu jsou takřka nulové. Ale nijak si s tím neláme hlavu, víš, že totiž tohle má na starosti právě jeho kolega Mikey, který ale zároveň netuší, odkud přijde ten druhý hráč, a to by se za malou chvíli mohl dovědět tím nejhorším možným způsobem. Stejně tak ale musel ještě najít Rudka, to řeší Samko. Trošičku zavánět problémem v jejich případě. Mikey spatřil hráče skákající do konektoru, nebo minimálně jednoho. No a teď, když vidí, že je tady ten boost, tak si proto dojde, ale hold up. Tam byl team kill, jestli jsem správně viděl, jinak mi to totiž nevychází. Já jsem chtěl říct, že Inside Games na úvod získávají 4 fragy a pak kouknu, je to 2v2, takže dobře. Což se projeví právě nyní a vypadá to, že Rudkovi Kraze minimálně tuší, odkud by se stav právě mohl přiřítit, a to není dobrá informace právě pro Inside Games, protože stav měl být tím rozhodujícím, ale výborně teď Rudko píkuje, jenže ta rána nebude přesná, Shinky zareaguje včas. Tohle bylo správné od DTG, bohužel, ale rány nebyly dostatečně přesné. Máme to tedy po 6, jak se říká, ale Inside Games za malou chvíli nejspíš budou sledovat servičku na stavu svého protivníka. Chtěl jsem říct si leda, že by se někdo ustřelil, ale on se spíš ustřelil někdo na straně DTG, to tak vypadá z toho, co jsme mohli sledovat. A možná ještě nějaké ty rány z Zíku tam mohou přijít, ale v tuhle chvíli už Mikey pokládá bombu, ani to nebylo potřeba, kdyby se na to vykašlal, možná udělá líp. Ale chápu, body do Saska Fantasy, 300 doláčů, body do tabulky, všechno se prostě počítá. Tohle to bude zajímavé, tohle to bude o tom, kdo se kam první podívá. A vzhledem k tomu, k té bídému pozici, no, my teďka samozřejmě vidíme něco navíc díky produkci a je to Henky, který tam je tím úspěšnějším hráčem. Bíry sice tušil, ale u toho tušení nakonec i zůstalo. No a tím pádem se nám tady vyrovnájí síly na serveru. 4v4. Bude to možná i ta stafová pozice, která tady může být tu rozhodující. Jednoduchý kill na Mikeyho, který absolutně nečekal soupeřícího hráče právě na téhle pozici. A teď tam přijde ten split skrze ten háčkový palác, ale stav nakonec nezíská ten druhý kill. Už jsem myslel, že by mohl vyhrát právě proti Krezemu, a tak se neděje. Bídy z toho dělá 3v3, ale bomba zase nemůže být pokládána. Tam chybí jakékoliv krytí, ale PR se toho nebojí. Nahulvá a to tam takhle položí, aniž by mu to někdo třeba koukal, ale ono to nese svoje ovoce. Bomba je teda položena a navíc teď je to 2v2. Já ani nevím, co k tomuhle mám říct, tak budeme pokračovat v tom, co se aktuálně děje. Přesně tak, 2v2, pídy 19 životů, defusky tam jsou a aktuálně se využívají. No ale tohle je samozřejmě těžký, přichází tam flash, ten ale nemá vlastně žádnou efektivitu.
A podívej se na to, Rudko to zkouší, ale ten defuse nakonec vyjde a ten granáta byl moc pozdě. A možná dvojitý, trojitý stek hráčů, který se tam rozbíhají skrze ten short, Rudko se musí mít na pozoru. Jedna hlava, druhá hlava, bude tam i třetí, to je otázka, nakonec ne, ale bylo to víc než dost, protože Mikey s tím crossem z okna, tam nakonec ten třetí kill přidává, no a když tady ještě kreze. Tak to znamená jediné, SMK je poslední naživu, je na midu, Mikey opozice sice zná, ale k čemu mu to je, musí ještě reloadovat a tady neskutečně odhadnutá dobře situace i na základě toho reloadu ze strany PR a osmý round má a práce s tím nečekaným. A podívej se na Shinkyho, podívej se na ty hráče, tohle jsou rychlý píky přesně tak, jak to má vypadat. No a bude to o tom, jestli tady kreze myslet tu svoji střelu a podívej se na ten obrovský klid. Na tu reakci tady vlastně Bídy neudělal nic špatně, naopak ale, kde se to vyřešilo perfektně. Tedy ale pozor na ten split z toho shortu, je to Cringe, který tady zase získává masivní úspěch pro svůj tým, ale pořád je Henky. Henky zabíjí jednoho hráče a ještě toho, kdo se snažil pokládat bombu, málem poslal pryč z tohoto místa, ale je to přece jedna vejnička a Samko to klačuje! A tohle je hrdina pro Inside Games v tuhle chvíli, protože přesně tohle potřebovali. Je trošička komplikace a tenhle pík asi nevíde úplně ideálně. Je to Rudko a Mikey, kteří se prosazují, Stav a Cringe, mají dohromady 40 HP a před sebou tři cíle, které jsou stále krásně živé a zdravé. Mikey to navíc tvrdí ještě jednou přesnou ránou a možná i dotáhne Rudka, pokud tohle celé dokáže právě on zakončit, ale ne, je to PR, který se prosadí taktéž. A DTG stejně jako na mapě Inferno i zde na mapě Mirage vítězí 16-10 a připisují si tedy první vítězství v rámci Saska E-League a za mě tak nějak podle očekávání, možná jsem si říkal, že na jedné mapě by DTG mohli více utéct si svému soupeři, ale Inside Games hráli srnatě, hráli statečně, bránili se, ale DTG prostě systematicky lepší.